Hejo, já jsem Šadra, navítejte zpět tu Feed the Beast Manie, kde stavíme a provozujeme magii v magické univerzitě. Pohled ze všech stran, ok, to by stačilo, neříkám, dobrý. Tak a v této epizodě já bych se chtěl teda podívat na některé efektivní využití vandek, protože posledně jsme to tady vyráběli a teď mám systém teda, který mě tady posílá aspekty, abych mohl vyrobit cokoliv dalšího z Tamcraftu. Takže jsem se pustil do výroby tady toho, což je Focal Manipulator, který mě teda pomůže teďkon vyrobit nějaký využití pro ty mantky. Protože sami o sobě teda nic nedělají, ale pokud teda s nima chcete něco dělat, tak nepotřebujete nějaký fokus nejdřív, jako třeba procházení zdí. Říkám procha. Vážně? Auč. Ale jsem na druhé straně. Ta teď se zahojí časem. Ok, dobrý. Každý kouzla mají vždycky na začátku problém. A je v pohodě. Tak. Takže k tomu, aby jsme začali používat teda tady ty vantky, tak já jsem vyrobil některé základní fokusy, jako je třeba One Focus of Portable Hole, nebo Distortion, nebo Night Hell, Efforts Flame, Equal Trade, Excavation, Uprising, Fire a Shock. A tady ten stroj, který tady mám, tak je k tomu, aby teda trochu zlepšoval ty fokusy na vantky. Protože jakmile máte equiplay, teda jeden fokus, tak můžete dělat jenom jednu věc, jako je třeba těžit tamhle ten blok. Pojď blíž, to je ono. Těžit tamhle ten blok. Žmíhnu tam zpátky, a nebo druhá věc, co je tady to. A smažit bloky, který těžíte, jako třeba tady ten blok. Je to ono vůbec? Mělo by to být ono. Nevidím žádný paprsek, co tady to? Tady vidím paprsek, aha, ok, ono to akorát nemůže, chápu. Jo, usmažená hlína, víc usmažený hlíny. Dobrá, teď to můžu snad dělat i z dálky, víc usmažený hlíny, jej. To je ono. Autosmažící systém na dálku, tohle se dá taky usmažit, co je z toho potom? Wow, quartz stone. To je ono. Takže tady ty fokusy mají takovouhle teda základní schopnost a potom, když je chcete zlepšit, tak tomu používáte teda tady ten stůl. A tady máte několik možností, jako je třeba levnější používání toho, co zrovna děláte. To stojí teda nějaký aspekty, který já teda mám tady v té nodě, takže je to jakoby zaráčo. Potom druhá věc, zvýšení efektivnosti, což znamená větší síla. Víc damage, víc přepálených bloků, víc pojedinovaných bloků. To dělá tady to. A nebo větší hra ve zdi, ano, taky. A potom teda jsou tam speciální další věci, jako je třeba Alchemical Frost, a to je speciální jenom pro tady ten One Focus, což je One Focus of Frost. Kdybych tam dal něco jiného, jako třeba tady to, a tak mě to tady tu poslední položku nenabídne, tak mě to nabídne dokonce jenom tu první. A proto tady ty frajeřiny nebudu enchantovat, proto budu enchantovat jenom ty, který budu chtít používat do boje. Takže, na tady to si dáme teda tohle. Proto tady mám tohle, abych si mohl vzít tohle a mít levely na to, abych mohl použít tohle. Joink. To tam nacvaknu, ono to vezme levely ode mě, já vím, že mám o jeden víc, ale to je detail, jeden level sem, jeden level tam. Co je důležité, je, že si to bere tady ty aspekty a ty procházejí teda zase stejným způsobem jako do vandek, tak procházejí teda tady do těch výrelejů a tady do toho systému. A jak má se tady to teda naplní, tak a mě to tam cvakne. První enchant, jakoby. To je ono, Alchemical Frost. Tak, takže teďkon teda, když tady to budu chtít používat, dejme to. Který to je, tady ten. Když tady to teda budu chtít používat, tak to udělá takhle kouli. A ta koule, když někoho zasáhne, tak by měla mít nějaký další efekt, jako je třeba slowness. To dělá ten Alchemical Frost. Tak, takže já teďkon teda budu chtít udělat z tady toho úroveň 5, ono se mi to dalo do batohu. Což znamená, že na tady to teda dáme víc síly a potom uvidíme, co nám to nabídne. Joink, máme tam sílu. A teďkon teda se mi otevřelo pár dalších věcí. Buď teda zvýším tu slowness, kterou mám teda, když někoho zasáhnu, nebo z tady toho udělám velkou kouli, místo abych házal malou, a nebo z toho uděláme brokovnici. Což je přesně to, co mám v plánu. Dej mi 24 levelu. Nebo no. A už to tam posílej. Tak a mezi tím teda já bych mohl ukázat pár dalších těch fokusů za tím, co se tady to bude dělat, protože jakmile teda přáváte další level, tak je to potom náročnější na materiály. Takže, co já tady mám?
Tak je tohle. Což je... Ascendio! Jej! A teď mě to nezabije. A není to z toho důvodu, že má křídle na zádech, ale že tady to negatuje full damage. Jej! Lítací mantka, ano. V okamžiku, kdy už vám křídla na zádech nestačí. Tak, co tam máme kromě toho? Kromě toho, tam máme tady tu ferařinu, která je teda nejpoužívanější, dokonce tak používaná mantka, že i ostatní tvůrci modů to potom okopírovali a vytvořili přesně věc založenou na tady tom fokusy. A jak to funguje? Funguje to úplně stejně jako tohle, Resonant Charger. Máte třeba tři bloky něčeho a máte to do tady toho nabraného a můžete povinňovat další bloky. Jop, potom vezmete tady ty bloky a povinňujete je zpátky. Přesně to je tady to, jako Resonant Exchanger. A mezi tím máme scanner shot nahozený. Tak, jak tomu vlastně ještě nahodím dvakrát potenční, nebo jestli mě to nabídne nějakou specialitku nakonec. A potom budeme tady ty věci vyzkoušet do akce. Tvorba tady těch enchantů teďkon skončila a já mám kompletně udělaný tady ten Frost One Focus, který bychom mohli ukázat. Kromě toho teda mám ještě další tři, který jsem takhle udělal až na tu pětku. Frost, ok. Tak to ukáž. Když na to máš, pošli toho hodně na zem. Wow, celá dobrý. Něco mě říká, že kdyby mě to všechno trefilo, tak mě to pravděpodobně zabije. Au. A možná, že ne, možná, že to není tak extrémně silný. Já jsem tam nakonec dal tu slovnes dvojku, protože já mám ještě ohnivou verzi tady toho, respektive mám ohnivou kouli, ano. Můžu si říct, incendio! A zapálit úplně všechno v okolí. Yeah, to je ono. Perfektní. A to teda má maximum damage, že jsem si říkal, že udělám trochu jinou tu ledovou, když bude trochu zamražovat a za to bude rozdílný dostat ještě. Tak, kromě toho, tam mám, kde je ta blesková? Tohle? Což teda dělá blesky a trefuje to dokonce víc minionů na, minionů, víc monster na jednou. A takže je to docela efektivní, když chcete zasáhnout a třeba dva, tři zombíky najednou. Tamhle ty frajeři. No tak, tref je. A nebo všechny čtyři frajeři. Tak tohle je ideální. To je totiž teda naváděný a ještě se to teda odráží od jednoho na druhýho. Takže stačí, když zasáhnete jednoho a tohle je teda perfektní, když nějak extra nechcete mířit. A potom teda finální. Tak mám tohle. Nic to nedělá. Já vím. Protože k tomu, abyste tohle použili, tak musíte mít nepřítele, takže někdo by mohl říct, že tohle by mohlo být... Kde máme nějaký nepřítele? A ať si může ještě jednou zakašlat. Knípre, vylez. Knípre. Vidím ho. Kam jdeš? Pojď sem. Jsi úplně zkazal kouzlo, tyjo. Okay. Jak to bylo? Expecto Patronum! Ber ho! Jej, dostali ho. Jop, sice to není úplně ten nejlepší patron, protože Firebird, který vybuchuje na pole soupeře, asi není moc zrovna to nejlepší, ale vzhledem k tomu, že nic lepšího nemáme, jak máme tohle. Kdybych asi měl nějakého patrona, který by si ke mně hodil, bych pravděpodobně bral králika nebo zajíce nebo něco takového. Jo, jsou dobrý. A nebo klokana, proč ne? Každopádně, tohle s tím vybavením teď bych se chtěl teda podívat do Twilight Forestu a vyzkoušet to na některý bose, který tam jsou. Tak jo, kam se podíváme? Viděl bych to tady tím směrem. Jop, to je přesně to, co jsem chtěl vidět, takže. Je tady naga, tak pojď, frajere, tak pojď, oh baby, to je ono, pořádná dávka ledu do obliče, najez se, takže tohle je úplně perfektní na ní, protože jí to zpomaluje, že nemá absolutně šanci utíct, jej, haha, nice, první boss, docela easy,
Není potřeba mít nějaký OP věci, stačí armor na úrovni železného armoru a jedem na dalšího bosse. Přesně, pozor, pozor. Zahoď tohle na zem. Co mi říká, že mý achievementy ještě nejsou splněný. Minecraft, Industrial Craft, Hay Challenge, Blood Magic, Botany a Twilight Forest. Co potřebujeme? Polov si nějakou domácí zvěřinu. Není problém, není problém. Třeba... Piles. Nechce. OK. Třeba někdo bude tady. Piles. To je ono. Umři. To není domácí zvěřina? Asi ne. OK. Už než jsem to potřeboval zabít mečem. Tak, tohle máme. Takže teďkon... Vyhoď tohle. Dej mi to zpátky. Twilight Naga? Shimmering Scale. Výborně, tak. Kde jsem to byl? Tamhle. OK, takže teďkon by mě to mělo sem pustit. Jo, bariéra pryč. Baby. Jdeme normální cestou. Teoreticky to není vůbec dobrý nápad. OK. Nope. Tak jo. Umři. Dobre. Tak myslím, že tahle věž je jako dobytá. Alespoň z části, tak. Sním asi nějaký normálnější fokus, něco jako blesky. Když jdeme na bose. A pojď, frajere, a pojď. Tě začaruju. Slyšíš, že máš taky vantku? Máš vantku, ale tvoje vantka je úplně k ničemu. OK, možná, že trochu zabírá, ale jenom občas. Kolik má ještě štítu? Ještě dva štíty. A pozor, jeden štít, poslední štít. Pojď si, frajere. OK, to bylo těsný. Dobrá, je to tam. A už ho ber bleskama. Kam šel? Teleportuje. Ber ho. Zombíci dostávají taky. To je bez respektu. Evo no. A ani nemusím mířit na něj, jo. Stačí trochu ty zombíky, ono se to odrazí. Perfektní. A s tím máme licha hotovýho. Tak jo, blížíme se ke třetímu dungeonu. Tady bych to viděl na mý bety. No jež, možná, že i bleskový by byl dobrý, protože hlavní teda damageovací strategie by mohla být, že se to odráží od všech a tady je spousta, vážně? OK. Čas na další. Joink. Dobrá, tohle funguje. Už se dostane do dalšího patra? Nope, tohle neprochází přes bedrock. OK, každopádně. Tady už někdo možná byl. Tak vidím tady tu odpálenou past. OK, každopádně, tohle myslím, že bude dobrý trik, jak najít teda takovou tu místnost dolů. Tady to vypadá jako zajímavá místnost. Kdyby jsme si třeba mohli vzít nějakou odměnu. Že jo, krávy? Počkej. Nope. Naklikni, OK. možná, že nemůžu nakliknout tu česku, možná, že musím udělat něco takovýhleho. A stejně to nejde. Dobrá, tak já to potěžím, no. Bafle? Tak jo, dík. A tady máme vchod do dalšího patra. Takhle jednoduchý to je. A tady máme bose, takže. Čas na bety. OK, beti teoreticky fungují, ale nevím, jestli to je úplně nejlepší na tady to, protože jakmile jsem je zvětšil, oni jsou teďko větší, tak už nevybuchujou. Ale jsou svázány s životem toho, koho zabijí. A jakmile teda umře on, tak umřou taky. Běž do něj.
běž do něj. Jej. Je ono. Jako myslím, že na bose dobrý. Mě to vrací životy, takže i kdyby mě udeřil. Což se pravděpodobně nestane, protože se ke mně ani nepřiblíží. Tak by mě možná zabil. OK. Nebo respektive by mě vrátili životy z toho. Tak. Tak a s tímhle se teda dostáváme. Nepalí mě tady nic? Dobrý. To znamená, že je všechno v pořádku. S tím se dostáváme teda k dalšímu, asi nejvíc extrémnímu bossovi vůbec. Hydra. Tady mě teda zajímá, jak na ní budou zabírat ty fokuse, co mám teďko na vantce. Protože tahle Hydra má extrémní regeneraci a hodně životu a musíte trefovat specifickou část jejího těla. Takže, jen si vyzkoušíme tohle. Jak tohle na ní zabere. Bertej, Betové, Bertej. Wow, to je hodně efektivní. Wow. OK. Já můžu vyvolat jenom 3 bety najednou? Právě se žrali jednu hlavu, dobrý. Ne. Já nemůžu vyvolat jenom 3 bety najednou. Těch betů tam. Wow. Víc jich tam pošli. Víc. Beti versus Hydra. Víc jich tam pošli. Oh baby. To je ono. Je krása. Ta Hydra absolutně netuší. Oh yeah. Tohle myslím, že je validní strategie. Já mám dokonce nějakou regeneraci z toho. Jo. Regenerace dvojka, to dělají ty betové. Tím jak žerou z té Hydry teda životy, jak to dávají mě. 8 hlav říkáš? 8 hlav? Nope. Beti říkaj. Jseš mrtvá. Jej. Těch betů tady. Wow. Tak to bylo extrémně dobrý. Haha, Hydra Slayer. Tak, kam se podíváme dál? Tak, a teď vstupujeme. Co? Ne. Počkej. Tohle jsme si nedomluvili. Hoď tohle na zem. A smrt to. OK. Mnohem lepší. Tak, žádná slepota pro mě. I když tady v tom pravděpodobně vůbec nic není vidět. OK. Můžeme udělat takovýhle triček. Jo, to trochu svítí tady to. A jsme v tady těch ruinách. Tamhle to vypadá, že se nikam dostaneme. Tady ten Fred vypadá, že mě chce sundat. Ale moc mu to nevyšlo. A tady to vypadá jako vchod. Jo, to je vchod. Dokážeme to čítnout. Takhle se to dělá. To je ono. Přesně moje řeč. A to vypadá jako ta místnost, kterou jsem hledal. Oje. Portable hall for the win. Co na tady ty Freddy bereme? Já myslím, že to je úplně jasný. Ten blesk, jo. Protože jich je 6. A k tomu abych je... What? Počkat. Co je tohle za cheaty? Ne! Cheaty proti mým cheatům? Není možný. Dej mi blesk. Tak. Seřeším všechny najednou. A počkat. Ty fanáři cheatujou, i když já cheatuju. Teď jsem jednoho trefil, ale tohle asi na ně nezabere. Co takhle led? Nemáme led. Tohle je led. Co to další? Nope. Okay. Já mizím. Asi bych měl dát tu věc na ten piedestal, aby se to aktivovalo správně. Tak jo. Tohle přijet sem. Joink. A já se můžu vrátit tam, kde jsem byl. Čau, krabe, že jo? No jo. Krab souhlasí. Tak jo, ještě jsem zpátky. Jo, už to na ně zabírá. To je to, co jsem chtěl vidět. OK, ty mě budeš chargeovat, kámo? Nope. Ty mě budeš pokoušet zabíjet sekirou? Nope. Tak, s tímhle máme tady ty rytíře hotový. Já mám hromadu arboru. A to nás dostává teda k dalšímu dungu, který je domovem Ghastu. Posvítíme si na ně. Joink. OK, je tady někdo? A vypadá to, že ne, a vypadá to, že to ani nedokáže
zrušit mý lítání, takže tady v klidu proletím. Ok, ok, jsem dobrý, jsem dobrý. A jedu dál. A jsem nahoře. Ok, možná, že to nevezmeme tou oficiální cestou. Jenom bychom možná mohli tady lehce nakouknout do jedné čestky, ve který je Efficiency 3 a klíč od věže. Jo. Tak já myslím, že reprezentuje docela přesně věci, které z tady toho jdou dostat. Takže, jdeme sem. Tady jsou nějaký pasti, teda, který vůbec absolutně nemusím dělat, protože teoreticky, i kdybych neměl ty křídla, můžu udělat něco takovýhle. Ují. Ok. Skoro to vypadá, jako kdyby tady... Sákra, tady už někdo byl. Sákra. Ok. Já si muset najít nějakého jiného UR Ghasta. Tak jo, našel jsem druhý tady ten dungeon. Schválně, jestli tady ten bude obsahovat final bosse. Kupředu a vzhůru. Jsem skoro tam. Skoro, jo, dobrý. Jo, má bosse, spavni ho. Hoď to na mě. Hoď to na mě, to je ono. A pojď, frajere. Aha. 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 Kdo má teď brokovnici? Pojď sem, frajere, pojď sem. Počkat, počkat, počkat. Ne, ne, ne. Co mě zabíjí? Ty mě zabíjíš chapadlama? To jsme si nedomluvili. Umři, umři, Ghaste. Ten Ghast utíká. A je po něm. Tak. Nevím, jestli se rozprašelo, protože Ghast, ale to bylo docela příhodný. Tak, z tohohle mám tohle plus tohle plus tohle a tohle s tajtím můžu švihnout na zem. Joink. A máme další achievement. A to nás přivádí do pustých arktických planin, kde je zima 24 hodin denně. Mhm. A kde jsou? Yeti. Yeti zima. Yeti fireball do obliče. Mhm. Mhm. Přesně tak. A pojď boči. Jak to s ním vypadá? Vypadá to s ním, že bych asi měl přestat používat tuhle, jinak z ní nic nepadne. To zní jako plán. Zabírá tuhle vůbec? Evidentně jo, protože je po něm. A já z ní mám kůži. GG je ty. GG. A teď ten největší boss ze všech. Tučňák. Oh. A všichni jsou odrovnaný. A proto tučňák je ten nejzákeřnější tvor, který je tady. Protože mu nedokážete nic udělat. Je tak roztomilej. Tak a teď hurá na ledovou královnu. Joink. OK. Jsme tady, jsme tady. Si jenom nahodím tohle. A pojď. Tohle na tebe nedokážu použít. Vypadá to, že ne. Ok, ok. V tom případě... Incendio! Tady tím ji dokážu trefit? Já ho dokážu. Úplně easy. Ok. Ty lítáš? Já lítám. No je, to je docela efektivní. Stačí se vyhejbat. Easy boss. Yep. A od té doby nebe bylo čisté. Tak, dostáváme se teda k jednomu z posledních míst v tady tom lese, což je tamhle ten obrovský mrak. Který obsahuje toho nejlepšího frajera na světě. Jsem to já, ale je obrovský. A tak ho si smažíme. Čím ho si smažíme? Smažíme ho betama. Běž na něj.
Bad Holechta. Ten Bad Holechta. OK, tohle možná není to nejefektivnější. Co takhle? Počkat, možná, že ho přetlačej dolů. To by byla sranda. A potom s full damage ho zabiju. OK, OK, dáme těžkou nálož fireballama. To určitě zabere. Mraky jsou nehořlavý, takže pohoda. Je krásno. Co vydržnej giant? Možná, že ty beti mu vůbec nic nedělají. OK, možná, že dělají to, že ho kryjou. Tohle zabírá hodně? Ukaž to. Dává 3 damage, ale lepší než beti. Tamhle ten druhý ty vzal, ten nad tím krouží. Co tam dělají, co tam dělají, nechám je? Ne, tu tam taky, OK. A pojď, frajeri, a pojď. Žádný armor, žádná výdrž. Haha. A já mám obrovský krumpáč. Aha, konečně jsem našel to, co jsem hledal. Tak jo, frajeři, všichni zpátky. Kdo si to chce rozdat? A asi nikdo, ok, tak. Ale přesně ono, tak dej mi. Giant obsidian. Vykopej. Každou chvíli. Skoro je to tam. Jej, vykopal jsem roh. Dobře, já, ok. Tak jo, tentokrát je to tam. Tak, a potřebuji tohle. No, když už jsem tady, jak si vezmu i ty emeraldy, že jo, proč ne? Tady to nepotřebuji. Dej mi ty emeraldy. Tak. A to je všechno, co jsem tady vůbec chtěl, že jo? OK. A hurá pryč. Otázka dne je, jestli tady ta lampa otvírá něco k tady tomu hradu, zarostlým trní. Šipková růženka. Mám za to, že tady někde u základu by měla být nějaká brána nebo nějaký zarostlý podchod, když se tam potom člověk oficiálně dostane. Ale já jsem tady, OK. A teď otázka dne je, jestli tady je jenom obrovský hrad, který má takovou tu klec na finál bosse a tam napsaný, že finál boss se dostaví až někdy jindy. A což bych řekl, že je tady to. A nebo jestli je finál boss funkční. A odpověď ne, je. Že final boss je tady, takže jste vyhráli. Tak. A s tímhle, myslím, že bychom taky mohli ukončit tady tu epizodu. Takže pokud se vám líbilo, můžete zanechat like, pokud chcete vidět víc, můžete odbírat. Jinak, nazdár!